Opat ničí českou YouTube scénu, tedy alespoň v tom dobém slova smyslu. V tomto videu se podíváme, jak se mu to povedlo, co ho čeká dál a co to znamená pro naší scénu. Tak pojďme na to. Jeho YouTube kanál momentálně zažívá hype jako nikdy předtím. 55 000 odběratelů za poslední měsíc, 33 milionů zhlédnutí. Na jeho streamu momentálně je 13 000 lidí. Mimochodem je 0.17, jeho druhý sabaton den. To je počet diváků, na který na Twitchi dosahoval jen zřídka. Ale na YouTube se to stává jeho denní rutinou. Takže jak to tedy ale vlastně dokázal? O Danovi se po dlouhé odmlce začalo mluvit pár měsíců před jeho unbanem na Twitchi. Začal streamovat na YouTube a na Trovu a obživil svoji tehdejší starou komunitu. Byla to jeho velmi věrná komunita. Potom ale přišel Unba na Twitchi. Začal se o něm tedy víc mluvit, protože to byla velká věc. Jeden z největších streamerů na CZSK scéně se vrátil zpátky na svou platformu. Nazbíral spousty nových diváků a na jeho streamu se objevilo přes 3 až 4 tisíce lidí. Dost tomu dopomohl i podcast bez názvu Od vlády, který viděl do dnešního dne přes 750 tisíc lidí. Začal se o něm poměrně mluvit. Zase byl velmi aktivní na scéně a jeho jméno se stávalo tématem nejednoho velkého streamu na naší scéně. Potom ale samozřejmě, jak pravděpodobně všichni vědí, dostal ban na Twitchi. Pokud chcete vědět více informací o této situaci, doporučuji podívat se na mé poslední video o Opatovi. Zpočátku se to zdálo jako velká ztráta. Dnes už bychom to mohli brát něco jako osud. Přijde mi, že celá tato situace Danovi a jeho růstu akorát pomohla. Do těch streamů skočil po hlavě a vyšlo mu to. Odkud se všechen tenhle hype bere, nenabírá tolik diváků a proč tak roste? Může za to několik zásadních důvodů. Nejzásadnější věc, která za to může, je jeho osobnost. Má ji velmi silnou a jedinečnou. Díky jeho osobnosti dokáže udržet spoustu diváků na jeho streamu. Nenadarmo se mohl v jednom z posledních videí, kde se mluvil o speedovém banu, přirovnával právě k němu. Je hodně šílený, nevyspytatelný, vtipný a prakticky cokoliv, co řekne, i když je to sebevětší blbost, je to vtipný a člověk se u toho zasměje. Proto tedy, ať už Dan dělá na streamu cokoliv, prakticky neexistuje 5minutový okýnko, kdyby se člověk nezasmál. Tahle věc je na YouTube ale velmi důležitá. On díky tomu dokáže udržet diváky na streamu, což znamená, že jeho sledující nemají potřebu odklikávat na jiná videa, které na YouTube jsou. Tohle je na YouTube velmi zásadní problém oproti právě třeba Twitchi, kde vy, když se díváte na YouTube na streamy, tak víte, že když je tam nějaký minutový ticho nebo okýnko, kdy se zrovna nic neděje, poměrně vás to nebaví, tak máte desítky, stovky, tisíce dalších videí, na který můžete hnedka kliknout a uvidíte 10minutový nasekaný obsah, prostě sestřih, edit toho nejlepšího. Twitch je za mě především znám pro takový content, který se víc stáhne. Je znám proto, že na stream kliknete, abyste si zkrátili nějakou chvíli, nudíte se nebo strávili odpoledne večer u vašeho oblíbeného tvůrce, ale už počítáte předem s tím, že tam jsou trochu ty nudnější pasáže. To obsahuje na tom YouTube tolik, že si mohou vybrat něco jiného, co budou zrovna teď sledovat. Dan tohle tedy umí pokrýt velmi skvěle. Další věc, která mu dost pomohla, je omegle s diváky. To lidi hodně baví. Jsou tam emoce, reakce, každý člověk je jiný, je nějakým způsobem jedinečný. A je to prostě zajímavý obsah, zajímavý content, na který se lidi chcou dívat. Ať už z toho důvodu, jestli tam uvidí sebe, nebo svého kamaráda, nebo nějakého člověka, který může být buď zajímavý, nebo vtipný, nebo úplně mimo. Je to jedinečný a na Twitchi se tohle úplně nedoporučuje, nebo pokud vím, tak se tohle ani možná snad nesmí dělat. YouTube tohle úplně nevadí. Ten má ty pravidla trochu jednodušší. A zase na druhou stranu, když uděláte něco kontroverzního, dávám žlutý dolar. Co jsem zjistil, tak Dan stále žluté dolary na streamech mám, což je velmi zvláštní, že po pár minutách potom, co zapne stream, tam má žlutý dolar, díky čemuž by se mu neměl doporučovat stream. Na YouTube to funguje tak, že pokud máte žluté dolary, nemůžete vydělávat, ale ani se vám nedoporučují ty daná videa. Strašně vám to sníží dosahy. Dává to smysl, proč by YouTube sdílel video, ze kterého nevydělává, že jo? Radši pošleme za lidi taková videa, která lidi baví, ale zároveň z toho viděli i ty chechtáky, protože když tam můžu dát reklamu oni, tak z toho samozřejmě vydělávají. I tak YouTube ty Danovy streamy doporučuje. Objeví se často ve předních příčkách na domovské stránce a právě i díky tomu je tam takový trafik, je tam tolik lidí a tolik lidí se tam utržuje. Co tomu tedy ale taky zásadně pomohlo, je TikTok. Spousta jeho diváků začalo na TikTok sdílet jeho klipy. Převážně pak právě byly klipy z Omegle, protože jak říkám, tam se stane spoustu zajímavých, vtipných, jedinečných věcí a lidi to na tom TikToku baví. On to ještě více pushuje přes své diváky, sdílí to na Instagram, mluví o tom na streamech, že ho baví TikToky s ním a těch diváci dělají víc. Což znamená, že použije takovou taktiku Andrew Tate, akorát že neprodává žádný finanční rady, ale jen streamuje na YouTube. Jo, prostě pobízí své diváky, aby dělali klipy, oni ty klipy udělají, mají na tom hromadu zhlédnutí, pravděpodobně udělají další klipy, protože to ty lidi baví, mají na tom čísílka a prostě už to šlape. Proto tedy, pokud chcete podpořit nějakého oblíbeného tvůrce, doporučuji dávat jeho klipy na TikTok. Tohle ale všechno dává dokupy ten celek a ten důvod, proč Dan tolik vyrostl. Jak pravděpodobně jeho streamy a jeho růst bude vypadat do budoucna? Úplně v pohodě bych řekl, že tady bude největší streamer na naší scéně. Doteďka to byl Agrelus s průměrným počtem 5-6 tisíc diváků, stále za ně považován, když Opat momentálně tahá taková čísla, ale řekl bych, že takhle sledovaný bude
i nadále. A možná ještě víc. Umím si představit, že na svých streamech bude mít třeba 20-30 tisíc diváků. A proč si to myslím? YouTube byl lukrativní pro streamování už v minulosti. Může to dokazovat například Jirka Král, nikdo si tohle nepamatuje, ale Jirka ve své době, když streamoval GTAčko, zhruba 5 let dozadu, měl na těch streamech klidně 20 tisíc diváků, což je obrovská raketa. Momentálně se k tomu všemu ještě YouTube staví tak, že pushuje a sdílí právě streamery, kteří se na YouTube snaží streamovat a snaží se tam vyrůst a mají hromadu diváků. Chce tak trochu oponovat Twitchi a daří se mu to velmi dobře. Je to tady taky z toho důvodu, že YouTube má už tu platformu Ready. Má Ready tu platformu, kde chodí 2 miliardy uživatelů každý jeden měsíc. Mezi tím, co Twitch je třeba čtvrtinový, možná je ještě menší. Problém je ale taky v tom, že na YouTube, i co se týče streamování, musíte vědět, co děláte. Já to znám z vlastní zkušenosti, než jsem dostal unba na Twitchi, kde mi krom streamu každý den, do pozdějšího odpoledne, tak doražte, řešíme tam i takováhle témata, tak jsem streamoval na YouTube a bylo cítit, když jsem na streamu dělal něco jiného, než to, co bylo v názvu napsáno, než to, na co lidi klikli. Tím pádem na YouTube na těch streamech musíte dělat název obecné, náhledy dostatečně zajímavé a i přesto celou dobu na tom streamu se musí něco dít. Musí tam šlapat content, jak ten trafik tam mizí, jak na běžícím páse. Ale vidím v tom momentálně ještě poměrně velkou díru, protože je tady pouze pár velkých YouTube streamerů a do budoucna by mohla být velká mela o to, kde se bude streamovat, jestli na Twitchi nebo na YouTube. Lidi si to za pár let velmi rychle rozmyslí. Z toho důvodu, že vidí, jak Twitch funguje, jak se ke svým streamerům chová, nebo z toho důvodu, že budou vidět, co se na YouTube dá dokázat. Myslím si, že streamování na YouTube nám ještě vytře zrak. Je to ale ještě vážně v plenkách. Za pár let teprve uvidíme ten velký rozdíl a myslím si, že YouTube na to bude velmi dobře. Trochu mě mrzí dvě zásadní věci. Je jich víc, ale pojďme se zaměřit na ty dvě zásadní. Za prvý, komunita. Na YouTube na těch streamech je poměrně divná komunita. Neříkám, že všichni jsou tací, ale jsou tam lidi, kteří nevědí, na co se ptají, ptají se na hulposti, což pro lidi, kteří jsou vychovaní na Twitchi nebo se už nějakou dobu pohybují na Twitch streamech, tak už je to pro ně poměrně velký rozdíl a občas mi na tom YouTube přijde, že do toho chatu například právě údana píšou třeba roboti nebo já fakt nevím. Druhá věc, která mě poměrně dost štve, i když vím, že YouTube s tím nic neudělá a neplánuje to změnit, je to, že se nemůžete rozkliknout všechny CZSK streamery, abyste se podívali, kdo v Česku a na Slovensku streamuje. Já kápu, že YouTube algoritmus funguje fakt dobře, váš stream má na to, aby si byl doporučovaný, aby byl sledovaný, tak YouTube to doporučovat bude. Ale co se týče té komunity, aby jak diváci, tak i streameři měli přehled, kdo se na té scéně pohybuje, tak je to poměrně problematický. I na Twitchi, když si člověk chce pustit nějaký stream, rozklikne si, když ne svoje sledující, tak prostě tabulku streamerů, kteří zrovna streamují a projíždí streamery. Tohle by mohlo fungovat i na YouTube. Nechápu, proč to ještě neudělali. Pro tu komunitu by to bylo taky příjemnější. Každopádně si ale konec konců myslím, že YouTube nám má ještě co ukázat. Já si myslím, že nám krásně ukázal, že ten YouTube funguje, že ten streaming na tom YouTube funguje. Myslím si, že za pár měsíců o něm ještě uslyšíme. Každopádně, co si o tomhle tom celé myslíte vy? Jak vás tohle video vůbec bavilo? Že budu rád, když mi napíšete, jestli se vám video líbilo, jestli chcete více podobných videí, kde budeme takhle spekulovat. Huňáč extra pro reakce na konkrétní videa, Huňáč Games převážně pro CSko, Twitch pro streamy každý den, Instagram pro všechny důležité informace, sledujte všechno. Důležitý odkazy dole v popisku, mějte se a zatím ahoj.